starý známý kámoš Alan. Odvolaná svatba je zlatý poklad. Víš, kolik z toho můžeš u holek vytřískat sousedů? Myslíš, že život je jak reklama na pivo? Neber mi sny, prosím. Víš, jaké máš štěstí, že si tě Betty vzala? Co? Víš, jaké máš štěstí, že si nikdo nenajme vražetkyni, která by ti prohnala hlavou kulku? Ne, snažím se ti jen pomoct. Tak se laskavě přestaň projektovat do mýho života. To je jak Vánoce naopak. Holčičko, počkej. My to nevracíme. Jenom je cítíme, aby se nám líp psala poděkování. Hádat se přece budete i o svatbě, to je normální.